Ahoj, vítejte u dalšího videopohledu na mobilenet.cz. Moje jméno je Alex Perunov a dnes si představíme nový přírůstek do střední třídy, a sice HTC Desire 510, který by mohl oslovit hlavně příznivce rychlého internetu nebo svižného prostředí. Navíc tu máme i nadprůměrnou výdrž baterie. Slabinou by ale mohla být cena, která se pohybuje okolo 5400 korun. Konkurence je totiž levnější. Na přední straně se umístil displej, který dorostl na 4,7 palců, rozlišení panelu však činí pouhých 800x480 pixelů. To není nijak oslnivá hodnota a hrubší raster už je pozorovatelný, i když při běžné pozorovací vzdálenosti vám nižší rozlišení příliš vadit nebude. Kvůli použití TFT-TN panelu nebudete oslněni ani pozorovacími úhly, jelikož při náklonu dochází k nemalému zkreslení barev. Alespoň, že jas je na dostatečné úrovni, se sluncem si tedy poradí a můžete si jej také nechat regulovat automaticky. Pod displejem nenajdeme žádná tlačítka, i tak tu ale zbývá hodně místa, kde se nachází pouze logo a mikrofon. Je tedy škoda, že se výrobci nepodařilo tuto plochu, která nám zbytečně přidává na rozměrech telefonu, zredukovat. Nad displejem potom najdeme mřížku reproduktoru, sadu čidel a přední kamerku s rozlišením 0,3 megapixelu a tušíte správně, selfie telefon to rozhodně není. Zamrzí také absence notifikační LED diody. Záda telefonu jsou krásně matná a díky této úpravě se telefon velmi příjemně drží a nevyklouzává. V horní části vidíme čočku 5-megapixelového fotoaparátu, kterému chybí přisvětovací LED dioda nebo automatické ostření, což je v dané třídě už neobvyklé a telefon to výrazně sráží do konkurenční nevýhody. Nejedná se tedy o nic výjimečného, na pořízení momentek ale postačí a na displeji telefonu vypadají výsledné snímky velmi povedeně, což bude většině uživatelů postačovat. Zapomeňte ale na snímky blízkých předmětů nebo focení lidí nebo předmětů ve tmě. Vyzvihnout ale musím rychlost pořízení fotografií, která je opravdu blesková, jak jsme u HTC zvyklí. Ve spodní části se potom umístil jeden hlasitý reproduktor, zde tedy žádné super stereo, jak známe u dražších modelů. I zde je ale kvalita na dobré úrovni, nechybí i basová složka a na občasný poslech hudby postačí. Díky dobré hlasitosti vás navíc spolehlivě upozorní na příchozí notifikace. Pro mnohem lepší hudební zážitek ale poslouží 3,5 mm jack konektor, kdy je reprodukce velmi kvalitní a kromě ekvalizéru vám snad nic nebude scházet. Vedle vidíme bohužel typicky nahoře umístěné vypínací tlačítko, přehmatávání se tedy nevyhnete. Tlačítko pro ovládání hlasitosti se potom nachází na pravém boku a nabíjecí konektor najdeme na spodní straně. Podívejme se ještě pod zadní kryt, kde se nachází dvojice slotů, jeden pro paměťové a druhý pro SIM karty. A zde se také skrývá jedna z výhod zařízení. Rychlý internet v podobě LTE vám totiž není odepřen a ošulený fotoaparát tak zde získává svou protiváhu. Pod sloty najdeme baterii s kapacitou 2100 mAh. Tato kapacita je díky nižšímu rozlišení displeje a méně náročnému procesoru naprosto dostatečná a telefon s vámi při běžném používání vydrží 2 dny a to můžete být celý den online, několikrát kouknout na internet nebo si zahrát pár levelů. Navíc v případě, že potřebujete vydržet dlouho bez zásuvky, je tu připraven extra úsporný režim známý z dražších modelů, který sice potlačí většinu funkcí, za to vám ale uprostřed džungle jen tak nedojde šťáva. Co už tu ale schází, je anténa NFC. Celková konstrukce je kvalitně zpracovaná, díky matným zádům a zakulaceným rohům se příjemně drží a kromě zbytečného místa pod displejem tu nelze nic vytknout. Hmotnost 158 gramů je sice o něco vyšší, o nedostatek se ale nejedná. Pokud se zaměříme na hardware, tak uvnitř tepe 4-jádrový Snapdragon 410 taktovaný na 1,2 GHz a tomu sekunduje 1 GB RAM. Vnitřní paměť čítá 8 GB a o dalších 128 GB si ji můžete bez problémů rozšířit. Tedy běžná výbava střední třídy, kterou HTC uspokojí všechny běžné uživatele. Operační systém Android je zde ve verzi 4.4.3 KitKat a nad ním běží nadstavba Sense 6.0. Pochvalu zaslouží svižnost celého prostředí, za celou dobu jsem se nesetkal žádnými záseky a to též platí i při rychlém přepínání mezi běžícími aplikacemi. Odladění se tak HTC opět povedlo na jedničku. Díky novému procesoru vám také nejsou odepřeny i ty nejnáročnější hry v podobě Asphalt 8 nebo Dead Trigger 2. Ve střední třídě to dnešní model nebude mít lehké, jelikož se neobejde bez několika kompromisů a nevýhod, mezi které patří i cena stanovená na zhruba 5400 korun a za takovou částku bychom očekávali více. Tak například displej, jehož nízké rozlišení a špatné pozorovací úhly na nikoho dojem neudělají. Zamrzí také absence notifikační a přisvětlovací LED diody. Na druhou stranu potěší krásně odladěné prostředí a celkový výkon. Stejně potěšující je i výdrž baterie. Určitě přijde vhod i přítomnost LTE. Výbava je tedy taková 50-50 a konkurence si rozhodně říká o pozornost. Zmiňme například největšího rivala Alcatel OneTouch Idol 2 Mini S nebo také Sony Xperia M2. Ty totiž za podobně
obdobnou částku nabídnou jemnější displej, kvalitnější fotoaparát nebo i líbivější vzhled. Pokud tedy nelpíte na značce HTC, pohledněte se spíše po konkurenčních modelech.